bird on a... Nazdar, zrovna jsi na videu. Máš puser. Máš puser. Tak, těsně nasadíme zpátky na motor. Jinak je to 1.4 VTI, 16 ventil. Bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. Co bych si sem dal? Tam jde slyšet, jo, Dano? To tam dej vidět. Náš běžný den v práci. Vezeme zákazníkovi auto na STK po kontrole. On čekal, až mi uhne druhé auto. A jsme zde. Vozidlo přistavené na STK, pak se ho vyzvedeme, až bude hotové. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. Dámy a pánové, já se omlouvám za ten hluk pozadí. Venku je turbo. Pokud vidíte, tak lopatky jsou tady docela dost nemocné. Turbo má vůli. A teď si uvidíte toto. Turbo efekt nebude. Super, takže
auto, ještě vám to přisvítím. No, bude lepší turbo. A to se stává. Podle servisní knížky na tom byl naposledy vyměněný olej před 82 tisícama. Takže buďme rádi, že to obstralo jen turbo. Tak tu máme olej, který je 80 tisíc. A ještě teče. Výměně oleju se používají tady tyhle podložky hodně. Nevím, jestli to vidíte, ale tohle zaostřuje. Super. Já bohužel je vyhazuju a proklínám. Používám takovéto duté. Jestli je vidíte, jo, zaostřilo. Jo, důvod toho je, že tohle je třeba kovová vana. Na nahelníkové vaně se snažíte to dotáhnout co největší silou, aby tohle neteklo. Strhnete závit, natáhnete závit, nemusí to hned strhnout. Strhne ho někdo druhý po vás, protože už jste ho natáhli. Dáte tyhle duté, oni jsou duté, zmáčknete silou určitou, co to má být, a těsní to. To je vše. To je jednoduchá věc. Díky za to, že to děláte někteří servisáci, že tam dáváte duté podložky.